Dámy a pánové, vážení hosté, bratři hasiči, dovolte, abych vám přivítal z pověření Sboru dobrovolných hasičů v Oučově na soutěži požární družstev konané u příležitosti 65 let založení Sboru dobrovolných hasičů v Oučově pod záštitou města Staňkova. Přeji příjemné sportovní zážitky, slušné podbuzování soutěžních družstev a hodně štěstí soutěžící. Při tak hojným počtu, že můžeme tady závodit, tady na tom pěkném místě, doufám, že si užijete i večer zábavu a vydržíte s náma, co možná nejdýl. Přeju vám všem hodně štěstí závodění. Na můj pohled. Pozor! Velitele, ke mně! Ostatní rozchod. To znamená 59 vteřin a 2 setiny. A jako další dolní kamenice. Dobrý výkon.